Ahoj Radek, a máme tu další video, ve kterém se tentokrát podělím s něčím, co mě doprovází prakticky několik dekád. Budeme se totiž bavit o hraní her. Nečekejte ale recenze na konkrétní tituly ani srovnávání ve smyslu, jestli byly hry dřív lepší nebo horší, ale spíš se na to dívejte jako takový průlet mojí hráčskou historií. Chci se na to podívat i z perspektivy někoho, kdo už je o dost starší a jak se jeho pohled na hry a hraní měnil v průběhu času. Dřív pro mě byly hry hlavně o útěku z reality. Dnes mi tohle zprostředkovává spíš psaní. Přesto si ke hře občas sednu, ale už to není o tom, že bych se do ní ponořil na celé hodiny, spíš je to záležitost na 20 až 40 minut. Takový relax a odreagování se. Ne, že by mě to hraní nebavilo, ale stává se mi docela často, a to především u těch novějších her, že se po chvíli začnu nudit. Mám samozřejmě pár her, u kterých vydržím mnohem déle, ale ty by se v podstatě daly spočítat na prstech jedné ruky. A myslím si, že to není jen věkem, ale i tím, jak se ty hry změnily. Teď možná budu znít přemoudřelé nebo nedej bože jako Geront, ale mně připadá, že ty hry jsou dnes takové jako povrchnější. Možná je to samozřejmě jenom můj dojem, ale mám ten dojem, že dřív jsem musel víc zkoumat a zkoušet, abych tu hru pochopil, zatímco dneska dostanu všechno tak jako na talíři, je to všechno přístupnější, rychlejší. Já neříkám, že je to špatně, ale už pro mě to hraní i možná i díky tomu není tím, čím bývalo kdysi. Je to také samozřejmě o čase, které tomu mohu věnovat, protože dřív bylo naprosto v pohodě, pokud jsem u hry strávil dny a noci. Dnes to samozřejmě tak udělat nemůžu a hlavně si vybírám, kdy a co si zahraji, protože stejně spíš jde o to, abych si vyčistil hlavu. Přesto mě to hraní ale pořád baví, jen prostě jinak. Na druhou stranu, možná je to i tím, že už nás dneska v podstatě nemá co překvapit. Protože když jsem býval mladší, každá ta hra se snažila přinést něco nového, něco nečekaného. Ať už to byl žánr, herní systém nebo technologický skok. Dnes jsou ty hry samozřejmě technicky a technologicky úplně někde jinde, ale ty principy v podstatě se už jenom opakují. Ať už jde o otevřené světy, crafting, levelování, všechny tyhle věci už jsme někde viděli. A i možná proto to mají dnešní vývojáři navzdory všem těm úžasným pokročilým technologiím vlastně mnohem těžší, než to mívali před těmi 20 až 30 lety. Nicméně ale to neznamená, že bych vlastně ty hry přestal obdivovat. Ne, spíš naopak. Protože já osobně jsem vždycky snil o tom, že hry budou jednou vypadat fotorealisticky. A dnes už k tomu chybí prakticky jenom krůček. Za 5, možná 10 let bude těžké na první pohled rozeznat, jestli se díváte na hru nebo na film. Dnes bereme tyhle nové věci, které se dnes objevují jako samozřejmost, všechny ty realistické stíny, dynamické počasí, odrazy, fyzické chování a tak fyzikální chování a všechny tyhle podobné věci, bereme to jako samozřejmost. A přitom tohle jsou věci, o kterých jsme před těmi 30 lety snili. Takže tím chci říct, že nemyslím si, že dneska je to všechno špatně, vůbec ne. Je to jenom prostě jiné. Víte co? Pojďme si teď trošku zavzpomínat. Můj první kontakt s osobním počítačem, a tím myslím skutečně osobním, ne takovým tím sálovým, tak ten se odehrál někdy v první polovině 80. let. A to díky spolužákovi, respektive jeho otci, který nás vzal o víkendu k sobě do práce. Myslím, že to tenkrát byl podnik ZPA Hostivař tady v Praze, kde měli počítač, který se tehdy vyráběl v jednotném zemědělském družstvu Slušovice, ale není to ten klon ZX Spectra IQ150, nebo jak to bylo přesně označené to číslování, ale jeho předchůdce. Tohle byl první počítač, který se opravdu vešel do kancelářského šuplíku. A na tehdejší dobu ta jeho cena byla opravdu neuvěřitelná, protože stál nějakých 150 000 korun československých, jelikož k tomu byla i invertální karta, tak jsme se na to tenkrát s Martinem dívali.
A pro vaši představu, pro ty mladší z vás, tak tehdy to byla v podstatě cena, nebo 3/4 ceny rodinného montovaného domku Okal, nebo cena 2 nových Škodovek 120 GLS v té nejlepší výbavě a ještě by možná trošku zbylo na nějakou dovolenou třeba v Jugoslávii, kdy vás teda samozřejmě soudruzi do té Jugoslávie pustili. No a tenhle počítač byl v podstatě bez operačního systému. Musel se do něj nejdříve nahrát BASIC a já jsem tam v podstatě byl jenom jako divák, protože Martin, ten můj spolužák, do toho 2 hodiny bouchal do klávesnice, aby tam spustil, nebo tenkrát napsal nějakou hru a to ještě napsal na sešitě na papíře, prostě na nečisto, dá se říct, a pak ji teprve přenes do toho počítače a po 2 hodinách jsme si mohli konečně zahrát nějakou primitivní hru. Nicméně v podstatě dá se říct, že to byl okamžik, kdy to semínko té lásky k počítačům a hrám, protože vlastně mě nejdřív bavilo hraní než ty počítače jako takové, tak bylo v podstatě dokonáno a zase to. Já jsem se po zase další době, až to už bylo ke konci, těsně před pádem železné opony, jsem se díky strýci ze západního Berlína dostal k prvnímu počítači mému vlastnímu a tenkrát to byl v podstatě takový jako klenot v 8-bitovém světě. Ostatní spektraři a ataristy mi prominou, ale šlo o Commodore 64. No a my se teďka podíváme na některé ty hry z tehdejších let. A začneme hned 2 adventurami, které mě svého času opravdu dostaly. A tou první je Maniac Mansion. Pokud jste hráli nějakou pozdější point-and-click adventuru od LucasArts, tak vám tohle jméno přijde určitě povědomé. Maniac Mansion byla totiž první adventura, která běžela na takzvaném SCUM engineu, ale psáno SCUMM, ne SCUM. A v podstatě položila základy pro všechny další hry od LucasArts. Když jsem jí hrál poprvé, tak jsem byl naprosto unešený intrem a úvodní melodii. A já se s vámi musím o ní podělit. Hlavním hrdinou téhle hry je Dave, jehož přítelkyně Sandy byla unesena šíleným vědcem doktorem Fredem Edisonem. Ten je posedlý experimenty a spolu se svou podivínskou rodinou žije v obrovském sídle mimo město. Dave se vydává zachránit přítelkyni a na pomoci může vzít 2 kamarády, které si vybíráte ze 6 možných postav. Každá z těch postav má jiné schopnosti, což ovlivňuje jak řešení hádanek, které v průběhu hry řešíte, tak i v podstatě ovlivňuje tu hru. Fred je pod vlivem nějakého fialového meteoritu, nebo tak nějak, který mu dává super schopnosti a zároveň ho nutí provádět nějaké šílené experimenty. Vy během té hry se potkáte ve hře s několika ještě dalšími postavami, například s Ednou, jeho šílenou matkou, ale také 2 chapadly, zeleným a fialovým, což jsou mimozemšťané, kteří slouží tomu meteoritu. Úkolem je proniknout dovnitř toho domu, vyřešit všechny logické hádanky, vyhnout se nebezpečím a najít způsob, jak zachránit Sandy dřív,
než ten Fred dokončí svůj experiment. Hra má nelineární příběh s vícero možnými konci a v závislosti na tom, jaké postavy jste si jako hráč na začátku vybral a jak jste řešil hádanky. Byla to vlastně první hra, se kterou jsem se setkal, kde nesprávný postup ve hře de facto zablokoval celou hru a v případě, že jste to opravdu zvolili, tak jste mohli klidně začít od začátku. Asi o 2 roky později přišla stejná firma s další hrou stejného typu, která byla ještě o něco propracovanější. A ta hra se jmenovala Zack McCracken and the Alien Mindbenders, neboli Zack McCracken a vetřelci, ohýbači myšlenek. Nevím, jak bych to přeložil, ale hlavním hrdinou v téhle hře je Zack, novinář, který píše bulvární články o paranormálních jevech do nějakého plátku. A Zack je svým šéfem vyslán na cestu, kde má napsat o nějaké dvouhlavé verce, která napadá turisty kdesi ve státech a rovnou se má podívat na nějaké místo, kde, myslím, že to je hra Mount Rainier, kde před 50 lety poprvé bylo spatřeno UFO. Zackovi se nechce, ale už má dost těch stupidních článků, takže nakonec souhlasí. No a než se vydá na cestu, tak se mu zdá takový zvláštní sen, který začne dávat smysl během hraní a vlastně až úplném dohrání té hry. Zack začne postupně odhalovat spiknutí mimozemšťanů, kteří se vydávají za telefonní společnost a pomocí jejich stroje Mind Bending Machine vysílají skrz ty telefony signál, který postupně snižuje inteligenci celé lidské populace. Jejich cílem je proměnit lidstvo v hloupé ovce, které se nebudou schopné bránit. Tak mi napadá, jestli tuhle hru nehráli taky náhodou kdysi v Číně, co? TikTok? No nic. Mezitím archeoložka Annie objeví na Marsu mimozemské artefakty, které by mohly lidstvo pomoci se tomuhle stroji bránit. No a se 2 dalšími kamarádkami, myslím, že se jmenuje Leslie a Melissa, které se na Mars dostaly v domácky sestavené hippiesácké vesmírné lodi, který vypadá trošku jako Volkswagen, a to jako fakt, tak začne pátrat po tom, jak zastavit tuhle invazi. Zack se postupně do toho všeho zapletá, do téhle konspirace a ta jeho cesta ho vlastně zavádí po celém světě, včetně egyptských pyramid, Stonehenge, amazonské džungle, do Katmandu se podívá, do Nepálu a tak dále. Takže je to docela zajímavé. Dokonce se dostane právě i na Mars. No a klíčem k té záchraně světa jsou právě prastaré artefakty mimozemské rasy, které lze sestavit do nějakého zařízení, který dokáže neutralizovat tenhle systém ovládající lidské mozky. No a Zack musí právě ten stroj poskládat a vypnout ten vysílač těch mimozemšťanů dřív, než se z celé planety stane banda idiotů. No nic. Humor je tady podobně absurdní jako v Maniac Mansion, ale ještě víc si hraje s těmi konspiračními teoriemi. Našli jste tady totiž jak odkazy na ilumináty, tajné i mimozemské programy i prastaré civilizace. Zack McCracken byl také hodně nemilosrdný na chyby, díky kterým jste mohli tu hru úplně zablokovat. A Lucasfilm tehdy, jestli se jmenuje LucasArts nebo Lucasfilm, už si nepamatuju, ale tehdy použili první takovou hardwarovou ochranu proti kopírování. Abyste mohli v téhle hře cestovat, tak při přemístění, jste jakoby kupovali virtuální letenky, a přemístění na tu jinou lokaci jste museli využít tištěný kódový manuál, který byl předložen k originální hře. A v tom manuálu byly speciální znaky, myslím, že po 4 v několika sloupcích a v několika řádcích. A během toho transportu, nebo když jste kupovali ty letenky, tak vás hra vyzvala, abyste zadali
znaky, které jste našli v tom manuálu, a to podle stránky, sloupce a toho řádku. No a po třetím neúspěšném pokusu se hra ukončila. No a aby to nebylo tak jednoduchý, tak ten papír, na kterém to bylo vytištěné, tak byl lesklý a tmavě hnědý. Ty znaky, na kterém byly docela malinké, černé a byly si dost podobné. Takže s tímhletím si v podstatě tehdejší kopírky moc neporadili, protože vám z toho vyjel v podstatě černý papír, nebo se daly ty znaky zaměnit. Takže to byl takový trošičku oříšek, s kterým si kopírky neporadili, ale já ano. Co by tehdejší a rádoby pirát jsem se naučil všech těch, myslím, že 12 nebo 16 znaků nazpaměť, nevím, kolik už jich bylo. Vyrobil jsem je jako font a v programu Printfox na Commodoru jsem to tenkrát celé přepsal. Respektive jsem to četl, zapamatoval jsem si to jako číslice a ty jsem diktoval tehdejší manželce Pavle. Nevím, kolik toho bylo, ale jeden celý víkend nám na to tenkrát padnul, to teda rozhodně. No a tyhle dvě hry měly kromě toho výrobce ještě společné jednu takovou úžasnou věc. V Maniac Mansion byly jedny dveře, které byly zatlučené prkny a nešly otevřít. Nedali se nějak otevřít. Nicméně, myslím, že v kuchyni byla motorová pila. Takže první, co by vás napadlo, je vzít tu pilu a ty dveře rozřezat. To se přímo nabízelo. Jenže v té motorové pile nebyl benzín. Takže se nedala použít. Já jsem vyzkoušel všechny možné varianty, všechny postavy, ale prostě nakonec jsem zjistil, že opravdu prostě je to jenom vtípek a v tom celém domě není benzín. Dokonce bych ho čekal na závěr v garáži, v autě, ale ani tam nebyl. Takže to bylo takové jako docela frustrující, ale když jsem pak o těch pár let později hrál Zack McCrackena, tak v Habitatu na tom Marsu se, myslím, ve skříni, nebo možná byl vedle skříně, se tam nacházel červený kanistr. A co tady asi dělá? No a jakmile jsem ho chtěl vzít, tak jsem dostal od té postavy nějakou hlášku ve smyslu, že v téhle hře ho použít nemůžu. Takže to bylo docela vtipné. A další věc, která s tím souvisí, tak o pár let později vyšla, ale už tenkrát na 16-bitové počítače, na Commodore, na 8 bity to nevyšlo, tak vyšla hra, která se jmenovala Day of the Tentacle. A ten Tentacle, to je jedno z těch chapadel. No a v téhle hře jde teda úplně o něco jiného, ale nicméně tam najdete počítač a ten, když spustíte, tak si můžete zahrát 8-bitovou verzi toho Maniac Mansion. Takže to byl zase takový jako další hezký vtípek a pěkné propojení. No a pokud bych se měl vrátit teda ještě k ději toho Day of the Tentacle, tak děj této hry začíná 5 let po událostech v Maniac Mansion. A to fialové chapadlo vypilo toxický odpad a zmutovalo. Narostly mu ruce a získalo geniální mozek, což je pro padoucha vlastně ideální kombinace. A ihned si uvědomí, že se chce stát vládcem světa, protože proč ne? A naštěstí ten doktor Fred Edison včas pochopí, co se děje a rozhodne se ho zastavit. No a na řadu přicházejí opět 3 hrdinové, 3 studenti. Tentokrát je to Bernard, Hoggy a Laverne, kteří se náhodou zapletou do celé téhle šílenosti. A doktor Fred vymyslí plán. Pošle je do minulosti v jeho stroji, které se jmenuje Ron on John, nebo tak nějak, což jsou v podstatě takové jako cestovatelské záchody na bázi času. Protože co jiného vynalezne šílený vědec než cestovatelský záchod, že jo? No a každý se má vrátit o den zpátky, aby zabránili těm chapadlům ve zničení světa. No, jenže ono se to samozřejmě pokazí. Bernard, ten zůstane v přítomnosti,
Hoggy se ocitne asi o 200 let zpátky v době americké revoluce a Laverne, ta se dostane do budoucnosti, kde ty chapadla už dávno převzaly vládu nad světem. A lidé jsou v podstatě jejich domácí mazlíčci. No a každý je uvězněný v té své době a jejich jedinou šancí je spolupracovat skrz čas a řešit logické hádanky a nakonec zabránit tomu fialovému chapadlu, aby ovládlo svět. No a já, když to tak jako o tom mluvím, tak mám normálně chuť si ty hry zase zahrát. A nic. A my ještě u těch 8 bitů chvíli zůstaneme. Ale už to vezmeme jenom tak letem světem, pustíme si pár ukázek známých i méně známých slavných her. Vy si hlavně ale vychutnejte hudební doprovod. To, co teď vidíte, to je hra, která se jmenuje Great Giana Sisters a byla to vlastně jedna z nejikoničtějších plošinovek na Commodore 64. Pokud vám tahle hra připomíná Super Mario, nejste sami. Byla to v podstatě taková neoficiální alternativa, protože Nintendo pochopitelně pro Commodore tuhle hru nevydalo. A v téhle hře v podstatě hlavně Giana na začátku prochází světem plných nepřátel, sbírá diamanty a hledá cestu ven z bizarního snového světa. Tahle hra má skvělou hratelnost, velice chytlavou hudbu a kvalitní level design. A tohle všechno z ní udělalo v podstatě jednu z nejlepších her na 8 bitech. Masters of the Lambs byla jedna z těch méně známých, ale o to zajímavějších her na Commodore 64. Spojovala se v ní logika, reflexy a hudba v unikátním mixu, který tehdy v podstatě neměl obdoby. Hráč se ocitl v roli postavy, která musela vyvolat a zkrotit džiny pomocí správného hraní tónů na magických gongách. Pokud jste se spletli, džin se rozzuřil a museli jste začít znova. Tahle hra kombinovala jak ten hudební paměťový test, tak i měla arkádovou fázi, kde jste museli projít sérii tunelů a správně se vyhýbat překážkám. Byla to hra, která skvěle využívala tehdejší zvukové možnosti Commodore 64 a nabízela v podstatě i neobvyklý herní zážitek s takovým tím pseudo 3D průletem. Já myslím, že to je herní zážitek, který si hráči dnes úplně pamatují, hlavně, že to bylo něco jiného než běžné plošinovky nebo střílečky té doby. Impossible Mission. Byla to jedna z těch nejnapínavějších a nejatmosféričtějších her na Commodoru. V roli tajného agenta jste museli proniknout do pevnosti šíleného vědce a překazit jeho plány na světovou dominanci. Jak jinak. A celá tato hra se odehrávala v obrovském podzemním komplexu, kde bylo nutné prohledávat místnosti, počítače, hackovat ty terminály, ale hlavně vyhýbat se všem těm smrtícím robotům, kteří vás mohli kdykoliv zlikvidovat. Co Impossible Mission odlišovalo od jiných her, byla právě její atmosféra. Už ten samotný začátek Stay a while, Stay forever na začátku, kdy to zaznělo zlověstně přímo od toho šíleného vědce, tak to samo v tehdejší době nahánělo husí kůži. Dynamické animace hlavního hrdiny,
skvělé zvukové efekty, ale především kombinace akce a logického přemýšlení udělali z téhle hry z jednu z nejlepších a nejpovedenějších her své doby. No a kdo si myslel, že ji dohraje na první pokus, tak ten se šeredně pletl, protože tahle hra byla nesmírně, ale zdálo by se říct skoro až pekelně těžká. Naopak Balderdash to byla jedna z těch her, které na první pohled vypadaly také jednoduše, ale ve skutečnosti nabízely skvělou kombinaci strategie, rychlého myšlení a hlavně postřelu, precizního ovládání. V této hře jste v roli malého horníka se museli prokopávat podzemními jeskyněmi, sbírat přitom diamanty a vyhýbat se smrtícím pastem. Největší výzvou této hry byly balvany, které při neopatrném kopání se mohli kdykoliv zřítit a rozmáčknout vás. Bylo to hodně o logice. Někdy se to potřebovali, aby se to zřítilo, ale museli jste to hodně přemýšlet. Stejně tak jste si ale museli dávat pozor na nepřátele. Třeba byly tam nějaké rostoucí améby, nebo co to bylo, nebo nějaké motýly. Každá tahle úroveň vyžadovala nejenom rychlé reflexy, ale hlavně promyšlenou strategii, protože jakmile jste udělali špatný tah, mohli jste se snadno dostat do pasti díky zdím, které se nebortily. Hra měla v podstatě jednoduchou, dá se říct až ikonickou grafiku, ale díky tomu, že měla především skvělý level design, byla vlastně i po letech stále pořád stejně zábavná a i návyková. Pokud vím, tak Balderdash se dočkal mnoha pokračování a klonů, ale ten původní na Commodore 64 zůstává stále jedním z nejlepších logických arkádových zážitků své doby. Westbank to byla jedna z těch jednoduchých, ale neuvěřitelně návykových arkádovek, které vás dokázaly překovat k obrazovce na hodinu. Byla inspirovaná slavnou automatovkou Bank Panic a tato hra vás postavila do role šerifa nebo možná bankovního úředníka, který musí chránit banku před zloději. Na obrazovce se objevilo několik dveří a za nimi se mohl skrývat kdokoliv. Mohl to být nevinný zákazník, vkladatel přinášející peníze, nebo také ozbrojený bandita, který se chystal na banku přepadnout a vás zastřelit. Vaším úkolem bylo v podstatě jenom správně reagovat, rychle tasit a zneškodit padouchy dřív, než oni dostanou vás. Tato hra byla hlavně o rychlých reflexech a kvalitním joysticku, ale také o dobrém odhadu, protože jste si museli pamatovat, kdo se za dveřmi objevil naposledy a jestli je šance, že se vrátí jako neškodný civilista nebo bandita, kterých vytáhne bouchačku. No a každá tato úroveň se postupně zrychlovala a vy jste museli v podstatě reagovat čím dál tím rychleji. Takže málo kdo to dokázal dohrát do konce, ale jak říkám, tato hra byla jednoduchá, ale i chytlavá, v podstatě i takové té westernové muzice. Platoon naopak přinesl na obrazovky počítačů něco víc než jen klasickou akční střílečku. Tato hra byla inspirovaná, jak už je z názvu patrné, stejnojmenným filmem Olivera Stonea a snažila se zachytit atmosféru války ve Vietnamu. Tato hra kombinovala různé herní styly a nabízela celkem, myslím, 5 odlišných částí, z nichž každá měla jinou hratelnost. Platoon vynikal i svou grafikou a hudbou, která dokázala v té době navodit atmosféru válečné mise. Byl to jeden z těch prvních pokusů přenést filmový zážitek do videoher a i když to byla pořád taková klasická 8bitová arkáda, měla v sobě něco víc. Ten pocit neustálého nebezpečí a nutnost pečlivě volit strategii, pokud jste chtěli přežít. To bylo to, co ji odlišovalo od všech těch ostatních.
Last Ninja byla jedna z nejambicioznějších a nejlépe vypadajících her, jaké kdy na Commodore 64 vyšly. Byla to akční hra, ale i adventura s logickými prvky. Vaším úkolem bylo pomstít svůj klan a porazit zlého šoguna, který vyhladil všechny ostatní ninji. Tahle hra zaujala izometrickou grafikou, která v té době nebyla na 8 bitech vůbec běžná. Každá ta obrazovka byla opravdu detailně navržená a to prostředí se měnilo od zahrad po chrámy až přes bažiny a paláce a tak dále. Tahle hra byla hodně těžká na ovládání, ale v podstatě nejzajímavější, aspoň pro mě, kromě teda z té samotné akce, tak byl i hudební doprovod, který považuji také jako jeden z nejlepších na 8 bitech. No a poslední 8-bitovou hru, kterou si dnes ukážeme, je Turrican. Turrican byla jedna z těch her, které posouvaly možnosti Commodore 64 na úplně jinou úroveň. Je to klasická akční plošinovka, ale ve skutečnosti nabízí obrovské nelineární úrovně, plynulou hratelnost a neuvěřitelnou grafiku, ale především hudbu, která zněla tak dobře, že v té době bylo až neuvěřitelné, že to běží na 8 bitu. V téhle hře se v roli kybernetického bojovníka jménem Turrican vydáte na misi proti tyranskému vládci, jehož jméno si už úplně nepamatuji, ale každá ta úroveň byla opravdu obrovská a místo toho, aby vás hra vedla jedním směrem, tak jste mohli volně prozkoumávat okolí, hledat tajné místnosti a vylepšovat svůj arzenál zbraní. A kdybych se vrátil ještě k té hudbě, kterou složil legendární Chris Hillsback, já nevím, jestli to čtu správně, byla naprosto fenomenální, protože ten soundtrack té hry se stal tak ikonickým, že se dodnes hraje na koncertech herní hudby a remixuje se i v moderních verzích. Turrican byl i technickým zázrakem své doby, protože, jak říkám, opravdu ždímal Commodore 64 do mrtě. A myslím si, že oprávněně patří mezi nejlepší akční hry své éry a dodnes má určitě obrovskou fanouškovskou základnu. Takže toto byla dnes poslední představená hra z 8-bitové éry. Nás ještě v příštích videích bude čekat éra Amigy, to znamená 16 bitů, a to bude konkrétně Amiga 500 a 1200. A v následujícím videu se budeme věnovat těm hrám, které jsem hrál na klasickém PCčku. A poslední video, které v této sérii uzavřeme, tak se budu věnovat hrám konzolovým, a to konkrétně Xboxu. Já doufám, že se vám dnešní retro nostalgie líbila a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně a ahoj.